Takže vítám vás tady z minulého failu. Uj. On žije? On žije? Jak žije? Jak to, že žije? Můžu ho zabít? Tle jo? Doufám, že jsem si nezabil svýho. Jak mám poznat, co je můj spojenec? Vůbec vám není nápadný, jakože jsem tady. Kaky? Kanky, ano. To killu. Už se otáč. Nechoď sem. Nechoď sem. Ještě zamručí. Dobrý. Zkusíme je osvobodit. Jo, jde to. Bej za svoji ženu. A dět. Dětma. Co pak bolí tě krk? Musíme vymyslet další cestu. Ne. Lidičky, nebojte se, vyplakat nebudete. Tamhle jsou dva. Tamhle je seno. Jsou otočený. Ty jsou taky otočený. Si radši přeběhnu sem, ha? No, ty by mě mohli zpozorovat. Ten nevím, jak je na tom. Jak to, že tu není voják? Je tady! Je tady! Fuj. Kde ses tam vzal? Všechno v pořádku, hoši. Líbí se vám v kládě. Ano, úplně nám v ní hučí. A hučí. OK. Tak. Vám, že se to potom nezdaru, co se mi stalo. S tím mám failem. Udaří. Tak. Když už jsou šící? Já bych to chtěl tady vybombit celý, ale jenže nemůžu. Oni se asi o to postarají. Jo, teď to nejlepší, ne? Nakonec. Piti pa. Dobrý, to stihnu. O, vás tu je. Tam mám dostat. Taková cesta. Ne, nemožný, když to tady poběžím tamhle. Tamhle jsou dva, co sem čuměj. Tady jsou dva, co sem čuměj. Tamhle jsou dva, co sem čuměj. Dobře, tak to zkusíme zpátky. Tady jsou dva. To se mi nelíbí. Tamhle je jeden. Tamhle jsou dva. Dobrý den, je asi od nás. Stop slouching, soldier. Big pardon. I said stop slouching. Who are you to tell me what to do? A good friend of Mr. Fletcher. Hleda, hleda, že to neposedu. Co tady tady půjde? Hele, boja. Kolik vás tam je? Kde je vás víc? Jedna hlava?
Je tam jedna hlava? Ne, dvě hlavy, dobrý. No, ty chodíš jak? Tady je to krytý částečně. Teď jde zpátky. Pojď zpátky. Určitě takhle by mě neviděl. Ale kam až půjdeš, co? Ale je to trošku nudné, ale já s tím teď nic více neudělám. Nejsem SSM, že? Taky proč? Tak. Do zadečku. Dobrý. Tak, teď ta nejlepší zábava nastane asi nejspíš tady, že? Dělal se tam? Skoč tam. No tak, nedělej ze mě šestka. On nemůže dál? No tak nevadí, no. Zkusíme to takhle, jestli to půjde. Vidíte, tamhle je skriptovaná lodička, tam je další. No tak les? Nahoru. Já chci nahoru. Tudy ne? Dobře, tak tudy ne, no. Milovaný venkov. Počkej. No, proč to? No, parky nebo hrady, tak tam je uvidím. Jo. Dolu! Nechci žádnou desynchronizaci. Jo. Jak tady chodíte? To bych mohl napáchat ze zhora, ne? Hele. Pojď dolu. Zavři pusu. Tak, to bylo úplně, ale úplně perfektní. Mega super duper. Tak, to bychom měli, ne? 33, nikdo nás neodhalil, což je paráda. A jako vynahrazení za minulé. An hour of quiet was all I asked. Instead, I'm awakened not 10 minutes later by this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this happen? My precious merchandise set free. It's unacceptable. Rest assured, all the heads of those responsible. But first we clean up this mess. Asi najmi uklizečku. Aspoň tak za 60 korun. Kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood? A ty ho chceš na talíři. Jděte mi z cesty. Takhle rychle? Tak jedem. Co? Počkej, stiskuji, že použiješ nedaleko přítele. Jako lidský štít? Aha. Dobrý. Další pán na holení. Oh! No tak. Já se musím víc líp naučit fightit. Dobře mu zasadil. Kdo je z vás? Padej na zem.
Tak to byl mega fail. Hele. Tyjo, viděli jste to? On je i jako ten, jak on se jmenuje? No. Z toho, od Marvelu. Flash? Tak, si tady zafajtíme. Jau! Hele, kámo. Tohle na mě neskoušej. Zase, ty vole, ten je opovážlivý. No tak. Ty vole, a dost. No, počkejte. Jo. Kde pak byly ty zbraně? Já chci šavly. Jo. Připnout. Jak ono se to dělalo? Ne. Teď. Tak ne. Ať. To je lepší. Ty vole, a dost, ne už. Charlesy, kde pak seš, když tě člověk potřebuje? Nedal do čím nějakou. To ti nedaruji. Dobrý, děkuju vám. Takovej chmrtvole, já nemůžu. Nebudeš mlátit civilistu. Tak, to už bylo lepší. No tak, vůbec mi to nejde, lidičky, fakt ne. Bych nás měl kecat. A někdo zase střílel. Je, to jsem nechtěl. Ahoj. Lehni si, neotravuj. Děkuji vám. No tak ho vem. Oh, shit. Uběgaj a nic. Takže ano. Další fail v dalším let's play. Tohle to dal vůbec co. Nevadí. No jo, tak si... Díky. Pojďte. Tak teď jsem mačkal Bčko. Asi tohle je nejrychlejší. Já na vás prdím. Aha, oni tady skáčou jak brambory. Tak ho vem! Jak jsem mohl spadnout k řece? Trošku fail. Další. A hejja! Pojď, budou střílet, pojď! Vyhněte se zranění, no dobrý, dítě, jo, já vím. No, víte co, já vás tu vybombím. Kukuč, tady jsem! Jaj. Já už bych to rád lidi zvládnu. Já chci ten meč. Ne.
Nope. To bude problém. Já se nemám kam schovat. Třeba tady. A! Takže další desynchronizace. Ještě jeden zásah. To jsem prkený v ohradě. Uf, tohle je nějaký těžší. Asi moc do toho betlím. Kámo. Dokáž to projdu za tou bránu, tak bude další let's play. Bohužel no. Ten do mě pitlikujou. Tak ty vole. Wonderful. Vaj, teď jsem se kryl. Lehení a zůstání. No tak... Ty vole. No pojď. Sesení, jdeme do něj. Kurně. No tak. Jo, ale to v tom kumulu nevím ani, kde jsem. Jaj, vole. A máš to. Ale teď kam já se to mám? No pojďte! Dve, dítce... Já nevím, já to nechápu. On to jednou vykreje, pak to zase nevykreje. A díky. Tak ho... Kolik jich musím sundat, abych se z toho vůbec dostal? No tak. Super. Teď jsem to zmáčknul. Dobře, ty na mě zbraně. Já taky. Hezky do krku. A do hlavy. Tohle uškrtíme, tenhle bude dobrý. No tak. To je v tom brdelu, jak mám něco vidět, fakt. Pořád nabíhaj. Au. Tam nebylo žádný varování, viděli jste to? Tak. Že bych už se do toho dostal?
No dobrý. Kde se? Kde jsem? Tady. Ha, tak to bylo dobré. Neladuj nic. Ty vole, to je normálně malý pohřebiště. Rakvarna. Nedostatek rakví. Dobrý, ne už. Pojď sem. Ha, netrefil ses, co? Já taky ne. Tak. To je celý hrad vybombit? A teď potřebuji krytí a nemám. Sakryš. No tak. No, pojď. Pojď, potřebuji. Super, super, super drooper, fakt, ty vole. Než nabijou, než nabijou, než nabijou. Izbijou se. Ne, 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 ne. Schovat, on se to snad doplní. Tak jo. Tamhle nahrad. Havel, nahrad! Už jsme se sem dostali. Konečně. Pak tady, co pak to tady? Pojďte! Tak. Name's Hathem Kenway. You don't know me, but I believe the two of you are well acquainted. I made a promise to you, one I intend to keep. Chirurg. Z ordinace. O, oh, bude kafičko, ne? What happens now? We wait. And not for very long, I suspect. Infiltrace jižní brány, takže akce dokončena. Paráda. Já se s váma tímto loučím a... jo. A u příštího prostě dalšího.